taky nasrloval, tyjo, to je, na to ser, hele, to je zbytečnost, takový ta munici. Já ho trefil! Já ho trefil! Já uvážení, nepřipomínám, čím blíž budete barákům, tím větší šance, že dostanete od nějaký rakety. Já ho trefil! 6,5 kilometru a já ho trefil. A zničil jsi to? Ne, jenom trefil.